O prvním korálku, který namalujete jako to nejdůležitější v tom spirálním tréninku. Na počátku všeho je mysl, nezapomínejte na ní. A tak tohle naše povídání krok za krokem bude patřit úplně nejdůležitějšímu prvnímu korálku, a to je cvičení mysli. Na počátku všeho je mysl. Mysl je původcem, mysl je tvůrcem. Kdo jedná s čistou myslí, toho provází štěstí jako vůz za tažným zvířetem. To je citace z teravádového buddhismu, tedy toho nejpůvodnějšího buddhismu, a zřejmě nám to tady nechal jako takové moudro Siddhartha Gautama, zvaný Buddha, před 2500 lety, který tady kráčel po téhle planetě. A od toho je možné dobré ten trénink odvinout, doslova. A teď tahle kulička. Kulička mysli. Ta mysl je s vámi pořád. Je s vámi 24 hodin denně. Dokonce určuje, jak dobře budete spát. Jak dobrými lidmi budete. Proč ten Buddha vlastně říká, že kdo jedná s čistou myslí, toho provází štěstí? Protože čistá mysl je něco, co tam není přirozeně. Klidná mysl, zastavená mysl, tedy čistá mysl, je něco, co je potřeba zvládnout. Jo, je to jako když jezdíte autem. Když jezdíte autem, tak je potřeba zvládnout řazení, doslova. A mysl, vědomí a osoba má určité řazení priorit. To znamená, že když se nikdy nezaobíráte lidskou myslí nebo svojí myslí, co tam je, tak ta mysl je vlastně to, co vás řídí. A aniž byste to věděli, tak mysl se řídí a je to doslova, nebo je možné to přirovnat k autopilotovi. Jo? Mysl není úplně kreativní v té své podobě nehlídané. Jo? Doslova mluvíme o nehlídané, nestřežené mysli, která si dělá, co chce, a vy se pak dostáváte do situací, okamžiků, kdy víte, že vlastně tohle nechcete. Že víte, že vlastně byste se teď v tuhle chvíli měli cítit úplně jinak. Nebo že byste teď v tuhle chvíli vlastně rádi neprožívali nějakou blbou emoci, třeba hněv. Prostě chtěli byste se v té situaci cítit jinak. A přesto ta mysl to zapne. A teďka my víme, že třeba hněv je jednou z nejsilnějších emocí, která vychází hlavně z levé vlastně hemisféry. A zase tradiční čínská medicína to hezky, podle mě velmi trefně, vlastně přirovnává k té žluči a těm játrům a jejich funkci. Takže vidíte, že tam nějaká, a teď moc dobře poslouchejte, podmíněnost, doslova, podmíněnost tím tělem v těch emocích, pocitech, ale i myšlenkových pochodech. Takže já to řeknu ještě jinak. Pokud nastanou dostačující podmínky k tomu, aby ta mysl vytvořila cokoliv, tak ona to vytvoří, protože může. Jo? Vaše mysl je trošku jako hra na oliheň. Jo? Prostě ona si to udělá, ona si to vyzkouší, ona si to dá, jenom protože může. Jo? A to, že vy trpíte, to, že jste v úplně nemožných situacích, že se ocitáte na opakování vzorů, které do vás vložili vaši rodiče, že to kolikrát ani není vzor vaší vlastní osobnosti, že jste někde upozadili to, kým opravdu jste, že jste to nenašli, že o tom nevíte, no jak byste mohli o tom vědět. Když vás vlastně od malička formují rodiče,
učitelé, manželé, tak vy se najednou ocitáte ve věku třeba těch 30-40 let a najednou vidíte vlastně, že nevíte, kdo jste, protože v tu chvíli vlastně už je tam tolik toho balastu získaného, že co s tím, že jo? No čistit, čistit. Vlastně ten první korálek je o nějaké duševní hygieně. Já bych ráda tady podotkla, že vlastně kdo má tu duševní hygienu vypilovanou na ten nejlepší možný level, tak je schopen odbourat napětí, které se v něm vytváří v průběhu dne. Má dobrou schopnost rezilience, tedy odolnosti. Prostě hned se z toho nesesype. Prostě uvědomuje si ten svět reálně, uvědomuje si svoje možnosti, uvědomuje si právo volby. Prostě tak to je. Duševní hygiena je právě o klidu mysli, o tom vyčistit ty programy a nejet na toho autopilot. A vlastně tady se hnedka u toho prvního korálku toho tréninku doslova začíná odvíjet něco absolutně podstatného. A to absolutně podstatné je vlastně to nejdůležitější, co by tím vaším životem se mělo prolnout. A to hledat, kdo opravdu jste a kým opravdu jste. Hledat to vědomí, ten zdroj energie, ten zdroj, který vám dá neustálou blaženost, ať se děje, co se děje, protože vy pak ty věci nehledáte venku. Co je hodně zajímavé je, že vlastně existují lidé, a Buddha to taky říkal, že vlastně člověk, který má klidnou mysl, si občas může něco přát. Jo? Prostě ta mysl, když je neklidná, tak ona vytváří miliardy přání. Chtěli byste tamto, tamhle to, jo? Teď čekáte, až budete mít dostavěný ten dům, až budete mít tamhle to. A vlastně nežijete v tu chvíli. Ale ten život je proto, aby se prožil a ne tady odřídil na nějakého autopilota. Takže když si jasně zhodnotíme, že ta mysl, která se odehrává, ta neustálá řeč ve vaší hlavě, ty neustále těkající myšlenky, odbíhající pozornost, jo, to všechno vlastně dělá ta mysl a začnete jenom si zvědomovat, že je tady možnost, třeba ráno, než vstanete z postele, být probuzení a jasně si uvědomovat, usmívat se do srdce a jenom být, chviličku být a naladit se, jo? Je to taková ranní ladička, je to takový první korálek, který, když zařadíte do toho života, tak vám hodně ten život změní. Protože to ranní ladění, doslova, je to takové převezmutí zodpovědnosti za mysl. Naladit se do srdce znamená trošku tu mysl upozadit a chvíli si ladit ten klid, třeba si i zvědomit. Dneska je pátek, co mě v pátek čeká, co budu dělat, jo, tak jako to, dobrý, jo, a prostě dát si tam takový klid. Uvědomovat si, že to je další den ve věčnosti a že já jsem, vy jste, byli jsme a budem. A to, jak ten den prožijem, je na nás. Takže si zkuste třeba uvědomit, co v tom dni bude takový záchytný bod, který vám zase ten den nějak rozzáří, posune, kdy budete dělat něco, co děláte rádi, nebo co děláte s radostí. A já se třeba hodně setkávala s klienty, kteří mi nedokázali říct, co ten den, když ke mně šli, vlastně dělali rádi nebo radostně, co nebyla taková ta rutina, nebo co si dokázali docenit, že vlastně mají obrovské štěstí, že můžou tohle dělat.
Takže vidíte, že ten první korálek může být o té mysli i třeba zastavení v tom průběhu toho dne, kdy vy uděláte doslova štronzo a začnete se zaobírat pocity těla, jak se tahle osoba jménem vychová, jaké má pocity, jak vlastně se cítí třeba s tímhle člověkem. A můžete to dělat v průběhu rozhovoru, jo? Prostě s někým mluvíte, najednou si tak jako tu mysl zastavíte a vnímáte. Protože ve chvíli, kdy tam jede ta mysl, tam není úplně plně to vnímání, ale je tam spíš ta šrotace té mysli, prostě vám to nějak myslí, šrotuje, něco se tam děje, ale nevnímá to. V tu chvíli nejste naladěni vlastně na ten fasciální matrix, abyste vnímali vlastně nebo jasně si uvědomovali, co cítíte, a díky tomu my vlastně pak jsme s toxickými lidmi, prostě setrváváme někde, kde už vám to nemá co nabídnout, kde řekněme už vás to neposouvá nikam, nedělá vám to tu radost. A já si úplně vzpomínám na to, jak jsme teďka byli na té Korzice a já jsem ležela, koukala jsem na ten měsíc, který se tam doslova utápil v té mořské hladině, jeho obraz, a mně úplně přišlo, že bych měla natočit mému synovi takové povídání do toho života, které jsem mu pak poslala, a tam jsem vlastně mu říkala, že ať dělá, co chce, ale důležité je, aby v tom byl šťastný, aby mu to dávalo smysl, aby to něco přinášelo jemu i těm ostatním, a že to bude pak to, co ponese ty peníze, že vlastně není dobrý si skalkulovat v té hlavě, tohle udělám, protože mě to přinese peníze, ale naopak mít tam ten pocit, že prostě, když já jsem v tom šťastná, když já v tom vidím prostě ten smysl, vidím ho, tak ty věci najednou fungujou. Tam je ten pramen té síly, to je ten žebřík, na který máte líst, protože vám v tom je dobře, máte nějaký talent třeba, který můžete zúročit právě v tom, co děláte. A pak budete šťastní. Já si vzpomínám na okamžik, kdy jsme byli s dětma na horolezecké stěně na soustředění někde u suchých skal. A byli jsme tam v jedné pizzerii a tam roznášela paní a ta nestíhala, ale ne, že by tam bylo hodně lidí, ale prostě ona to, ten rytmus sebe sama měla úplně někde jinde a prostě nestíhala roznášet ty pici, byla pak strašně nervózní, prostě úplně jí vypínala hlava, a tam byl s námi jeden doktor a on řekl majiteli, že by tu paní měl vyhodit. A pro nás jako to bylo úplně, Ježíš Maria, jo? Ale teďka to bylo vlastně všechno o tom, že on řekl tomu majiteli, podívejte se, pokud tu paní tady necháte dál pracovat, tak ona bude mít tak zhruba za jeden rok žaludeční vředy, z vředů se jí stane rakovina, chcete jí zabít, ona prostě tohle není ta vlastně pravá práce pro tuhle ženu. Najděte si někoho, kdo to bude prostě tady s grácí obsluhovat, který mu to přijde radostný, dobrý a prostě bude to dělat rád, a ono se to na tom pak prostě podepíše, že ten člověk bude zdravý, bude to to jeho pravý místo. A mně někdy se zdá, že pokud nezastavíme tu mysl právě tímhle korálkem prvním, aby jsme jasně vnímali, tak budeme líst na ty cizí žebříky, budeme ze sebe dělat někoho jiného, než jsme, jo, budeme se snažit prostě jet a držet třeba nějaký diety podle někoho, ale nebudeme tam mít to naše vlastní vědomí. Takže za mě tenhle první korálek vlastně, který je úplně nutný, aby v tom dni byl, tedy nějaké zastavení té mysli, ať na klidovém bodu, nebo v meditaci, nebo ráno, když stanete naladit se na ten den, jo, za mě prostě úplně to nejdůležitější.